Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody z Ark Extinction. Dorazila jedna velká oprava, která má sáhodlouhý seznam různých fixů, které bylo potřeba ve hře udělat. A jeden mě velice potěšil, protože se podívali i na ten problém se single player hrou a nově tedy automaticky se všechno nastavení přesunulo do samostatného adresáře, takže všechno, co se týká mapy Extinction, tak je teď v adresáři, který má ve svém názvu také Extinction, takže Island může být nedotčený. Vzhledem k tomu, že já jsem měl všechno předtím uložené, tak to můžu lehce rekonstruovat. A když jsem se koukal na ten seznam, co všechno tam je opravené, tak opravdu věci, na které jsem zatím ani nenarazil. Nicméně teď jsem narazil na jinou věc. Tady mimo záznam jsem spustil tavení kovu. A podívejte se, mám tady nějakou zásobu kovu a vznikají z toho tyto kovové ingoty, ale mám tady i scrap metal, a nevzniká z toho scrap metal ingot. Je tam nějaká chyba. Je tam chyba, která prý se projevuje tím, že když po odhlášení nebo restartu serveru necháte v inventáři Refining Forge scrap metal, tak prostě zkrátka potom ho nemůžete vypálit a je vám na nic. A já chci teď vyzkoušet jednu věc. Odložím si to někam jinam, tady to nechám běžet a odhlásím se a následně uvidíme, jestli se to vylepší. Pokud ne, tak mě to bude velice mrzet. A jsem zpátky, můžeme se tady podívat. Tady to neustále pokračuje. A kde mám tady scrap metal? Doufám, že teď už to začne fungovat. Pokud nezačne, no tak bude to mrzuté, ale nedá se nic dělat. Ještě vlastně bych mohl odebrat ten kov, protože nevím, jestli to zvládá dvě různé položky vyrábět najednou. To by taky mohlo hrát roli, ale předtím jsem to zkoušel i s odebraným stekem a nic to nedělalo. Já si pamatuju, poprvé, když jsme to zkoušeli, tak to trvalo delší dobu. Možná, že dvakrát tak dlouho jako zpracování dvou kusů kovu, nevím, ale jak to vypadá, tak stále to nefunguje. Stále to nefunguje. A tak to je mrzuté, protože tohle by byla opravdu úctyhodná zásoba. No a jedna z těch věcí, které bych rád s využitím kovových ingotů vyrobil, je Scout. Konečně se k tomu dostávám. Nejprve jsem si chtěl udělat nějaké zázemí, než se pustím do těch úplných velkých novinek, a proto mám vlastně tady k dispozici všechno to, co vidíte. A co je potřeba na Scouta? Já jsem se dopředu koukal a musím mít 20 kusů právě kovu. Je potřeba 30 krystalů. A to jsem si vzal moc. Potom 5 kusů elektroniky a 20 Element Dust, ale to si vezmu s sebou celé, protože jak možná už dobře víte, jak jste možná viděli u někoho jiného, Element Dust je právě palivo pro průzkumného drona. A já myslím, že to je asi všechno, co na to potřebuju, takže tady nechám hezky vypalovat zbytek kovu na kovové ingoty a zaběhneme si k nejbližšímu terminálu. Myslím, že jsem si opravdu vybral docela dobré místo na moji základničku, protože mám tady hned dva terminály vedle sebe, takže ten přístup k nim je k dispozici velice snadný. A jak vidíte, tak opravdu jsem si to všechno našel správně a můžu vyrobit Scout level 1. Nic lepšího tady samozřejmě nemám. Žádný engram, který by dával něco vyššího. A podívejme se, je to Primitive Scout Remote. Ano, tak to. Weapon damage má 100, váží 0,5, weapon clip ammo 20. 20. To je zajímavé. Right click for more options, nevím. Shield 5, energy 150, takže štít 5, energie 150, 15 je spotřeba energie na jeden element dust, na ten prach z elementu, speed multiplier je 1 a range je 40 000. Dobře, a jak to tedy funguje? Jak to funguje? Aha, já myslím, že se to dává takhle do... co tam dělá? Dává se to do rychlé volby. Mám to tady na 3. A co dál? No, co dál? Mě teď napadlo vlastně, jak je to s tím palivem. Aha. Možná jsem to tady nechal, ten zbytek. Aha, to by asi mohlo chybět. Takže zpátky do inventáře a nějak, jak to funguje? Má se to přetáhnout na to? Nepřetahuje se to, no dobře. Nebo to dám to na 1, takže mám ve svém inventáři element dust. Jsem selek. A vypadá to, že Defense Unit byla zaujatá tímto pteranodonem a pustila se do něj, takže doufám, že se bude věnovat něčemu jinému. Tak, konečně. Pojďme to vyzkoušet. Takže 1. A mám to v ruce. To si udělám snímeček, jak to vypadá, když to mám v ruce. Dobře. A ještě si můžete takhle pohazovat s tím. No, tak to je pěkné. Netrpělivě tam klepu prsty. To je pěkná animace. A co s tím asi udělám? Já nevím, hodím to. Aha. Aha. Takže můžu přepínat a můžu létat. Letí to docela pomalu. Mi teda přijde aspoň. Aha. Tak, můžu letět dopředu, můžu couvat, vypadá to ano, couvám, můžu doleva, můžu doprava a X a C, C klesá, ale na X, jak bych čekal, že půjde nahoru, tak to nic nedělá. Takže když se na to podíváme, letím dopředu, letím do strany, couvám a klesám. Aha! A taky to indikuje právě pomocí toho modrého plamenu, paprsku za mnou vlastně, kde mám jakoby zážeh, takže v protisměru vůči tomu pohybu, který pak nastane. Hezké. Tak a já si přepnu teda na tento režim. A jak vidíme, tak tady jsou různé potvůrky pohybující se. Když přiletím blíž Pteranodonovi, tak o mě ví a vyleká se. A vidíte, je vylekaný, prchá a má jinou barvu. Takže žlutá znamená, že prchá, modrá je v pohodě. A můžu také zrychlit. A podívat se, co se vlastně děje tady. Já jsem zelený a tady je prostě ta jednotka, na kterou jsem tady narazil, a když přelétnu blíž, tak nic nevidím. Škoda, protože jsem si vypnul zobrazení, veškerých informací, takže je to 68. Dobře, a co toto? Tady vidíme jiného skauta. Bych se na něj podíval, to asi nezvládnu. Ten se pohybuje příliš nedeterministicky. Prostě zuřivě tady poletuje a nic, no. Pěkné. A co dál, co dál, co dál? Co dál tady ještě máme? Tady je nějaký... Dung Beetle? Ne, co to je? Aha. Tak, co můžu dělat? Můžu střelit. Můžu střelit. A už nemůžu střelit teď. Dobře, jsem si to nějak označil. A důležité je, že vlevo vlastně... O! Je... Vidíte? A tady vidíme červeně. Červenou barvu, to znamená v agresivním režimu. A už není v agresivním režimu. To je dobře. Chtěl jsem říct, že v levé části vidíte ten písek modrý, tedy Element Dust a počet jednotek, které člověku zbývá. 155. No, klesá to docela rychle. A tady je ta jednotka, kterou jsem si označil. Jednotka. Ten živočich. Podívejte. Krásně male Listrosaurus úroveň 44 je teď označkován a můžu ho snadno najít. Což by se mohlo hodit třeba při ochočování. Zcela určitě. Při ochočování bych si mohl označit to zvíře, které chci ochočit, abych ho rozeznal od ostatních. Ha, dobře, takže to bylo pomocí levého tlačítka, jako kdyby útok. A má to ještě něco jiného? Když bych zaměřil pravý... Oho! Aha. Tak to byl útok, ale zřejmě velmi malý. Teď vidíte, že jsem Listrosaura vyděsil a je tedy žlutý v režimu útěku. Mhm. Tak a jak se přivolám jednotku zpátky? Přivolám jednotku zpátky. E. A to je málo. Aha. A mám jí. Ha. Dobře. Dobře. Schovat. No to je nádhera. Takže zjistil jsem takové základy, co to všechno umí. No a teď bych mohl trošičku se porozhlédnout do nějakých zákoutí, která jsou třeba trošku nebezpečnější. Možná se podívat někam, kde byly ty pavouci. A co je za nima? To bych mohl. To bych mohl. Tak dorazil jsem na to první místo, kde jsem narazil na překážku v podobě pavouku a můžu tedy zkusit, jak to bude fungovat a vyrazit si to prohlédnout. Tak ano, pavouci jsou pode mnou a je jich tady celkem dost. 3, 4, 5, 6. Na první pohled prostě vidím, kde jsou zvířata, tamhle dole se odehrává nějaký boj a jeden pavouk jde mým směrem, což možná není úplně nejpříjemnější. Budu muset čas od času se také podívat dolů a případně to vyřešit. Tak a když si dám pohled třetí osoby, tak můžu si to prohlížet, jak to vypadá. Tady v patrech nad námi jsem v pohodě. Oh, jsem z toho trošku takový vylekaný. A ano, je tady život, ale vypadá to, že docela v pohodě. Pořád sleduju, co mi ukazuje ta levá strana. Myslím, že jsem začínal někde na 150 a teď jsme na 100. Tak určitě je potřeba nenechat to klesnout úplně, protože pak bych o tu jednotku přišel. A tady si můžu zblízka prohlédnout tyhle ty holografické, já nevím, nápisy. Vypadá to jako navázané plástve nebo nějaký chemický vzorec. A jsou rozsety tady po městě, mají různé barvy, vypadá to velice zajímavě. Abych si to mohl je konec konců vyfotit, když mám tu příležitost. Ano, nádhera. A tady vidíme zase žlutý, taky zajímavé. A když zrychlím, tak spotřeba se také zrychlí samozřejmě. A tímhle způsobem bych mohl hledat i suroviny, nějaké vzácné, které bych potřeboval. Dobře. Jinak musím říct, že se mi ohromně líbí. Už nic. Že se mi ohromně líbí, jak je to vrstevnaté. Je to podobně vrstevnaté jako Aberration, ale vzhledem k tomu, že nad hlavou máte vlastně nebe, tak to působí úplně jinak. A to se mi tedy opravdu na Extinction hodně zamlouvá. Kam až můžu dolétnout? Já vím už, že jednotka má nějaký maximální dosah. A když ho dosáhnu, prostě, tak bych se měl vrátit. Ale pojďte se podívat, jak nádherně to odsud vypadá. Co to je? Co to je tady to? To je nějaká záležitost. To je nějaká záležitost naplněná elementem. To bude něco nebezpečného. A tady máme takový lehký výhled. Kolik máme? 86 ještě. Tady máme lehký výhled na Wasteland a tady to jsou syrné nějaké struktury, kde lze získat síru, sulfur. A vzhledem k tomu, ano, já jsem tady dole. Měl bych si to přece jen hlídat. U těch pavouků možná to nebyl úplně nejlepší nápad. Tak já se vrátím a najdu si nějaké jiné místo, kde nebudu neustále mít takový mrazivý pocit, že... že musím se vrátit zpátky ke svému tělu, které by mohlo doznat nějakou tu újmu. Takže pojďme si najít něco otevřenějšího, kde to bude trošku vypadat jinak. A pojďme se tedy rozhlédnout tímto směrem. A hop. Takhle to vypadá, když jsem ve třetí osobě. A tak teď se ukazuje, že ten deployment zřejmě spotřebuje docela dost, protože podívejte, máme tam 62 a byl jsem na 90 něco, takže budu muset doplňovat tedy Element Dust s takovouto malou zásobou, toho moc tedy asi neudělám. Tak já trošku zrychlím, snad se dostaneme až k této bráně, než nám to oznámí, že jsme na konci, aby jsme viděli, co za nebezpečí. Už jsem myslel, že jsem o ní přišel, takže chce to okamžitě reagovat a vrátit zpátky. Vzhledem k tomu, že mi dochází Element Dust, tak bych měl asi nějaký získat. No, moc to nebylo, ale aspoň něco, abych mohl dál experimentovat. Tady to dáme taky dolů. No. A po cestě ještě určitě něco sundám, protože ta spotřeba i na toho průzkumného drona je docela vysoká. Urazil jsem kus cesty a naštěstí na jejím konci byl zdroj vody, takže jsem se mohl zachránit od smrti žízní a doběhl jsem až tady na tuto vlastně terasu, ze které můžu opět svého průzkumníka vypustit. Mám tady 110, jak vidíte, 110 pohonných částí Element Dust. Jak je vidět, je tady pavouk, tady je Defense Unit, která útočí na želvu a pod námi jsou tyto krásné parky. A je tady i Sarko. Oh, tady je Sarko. Podívejte se na to. Zajímavé. Takže tady se nachází Sarkosuchus. Tohle je, co to je? Kapro? Možná Kaprosuchus, řekl bych. A co dál? Tady je celá řada lamp. Ano. A nachází se tady tedy docela dost různých zvířat. A co je tohle? V červeném. 103. Co to je? Aha, to je souboj několika protivníků. Já jsem nepoznával tu siluetu, vypadalo to úplně zvláštně. Připadalo mi to jako úplně neznámé zvíře. Takže podívejte, jak zajímavě to vypadá, když mám tento elektronický průhled a jak to vypadá v okamžiku, kdy se tedy podívám z pohledu třetí osoby. To před námi pravděpodobně je separátní dom a podle toho té barvy bych řekl, že to bude pouštní dom. A tady na druhé straně na pozadí jsou zasněžené hory, tak to možná bude ten sněžný dom, na který jsme se v první epizodě také dostali a podívali. A tady jsou krásné ty stavby, podívejte se na to. Nádhera. A když bych se podíval ještě výš, trošičku vystoupal se svým dronem, tak mám lepší výhled tady na tuto strukturu trčící ostny, které jsou protknuté právě elementem. Nádhera. To je nádhera. Tohle je opravdu úžasně, úžasně zpracované. A fascinuje mě, kolik je tady všude tedy tapehar. Neuvěřitelné množství. Každou chvíli člověk na nějakou narazí, tak můžu obdivovat. Jsou tady všechny možné barvy. Já si udělám zase snímeček, protože to se mi moc líbí. A jak jsem tedy zjistil, tak mnohem lepší, než opakovaně vypouštět drona, je s ním letět. A když se letí pomalu, tak ta spotřeba není tak velká, takže zbývá ještě v tuhle chvíli 89. A já se pokusím o něco málo vystoupat, než mi to začne hlásit tedy, že se blížím mimo dosah. A rozhlédneme se. Takže naše město Sanctuary, útočiště, je obklopené těmito pustinami a v dálce vidíme právě ty domy jednotlivé a právě ty pustiny Wasteland, tak tam se nachází spousta užitečných surovin, materiálu, ale také spousta nebezpečných, a to velmi nebezpečných zvířat. Tak tam se určitě časem taky vydáme, ale v tuhle chvíli zatím nemám žádné prostředky, spolubojovníky, se kterými bych si to mohl dovolit. Tak a koukneme se ještě níž. Říkal jsem se, že se podívám ještě tímto směrem trošku, kam až to půjde, než mi to oznámí, že jsem mimo, nebo že se blíží konec dosahu té jednotky a tenhle ten takový dom, který možná původně byl prosklený, tak ten mě opravdu zaujal, takže jsem se chtěl podívat, co... Aha. A asi se nepodívám úplně, vrátím se zpátky. Takže ty zkušenosti tady se Scoutem jsou veskrze pozitivní v tom smyslu, že v tomto infra označování zvířat velice pomáhá rozlišit, co je prostě součást prostředí, co je zvíře, co je nebezpečí, co je v pohodě, případně jaké zvíře je vylekané a prchá pryč, takže někde zřejmě na nějaké nebezpečí narazilo. To je úžasná věc, bohužel ale ta spotřeba toho prachu je docela velká a zvlášť, když se člověk pohybuje nebo když akceleruje a zkouší s tou jednotkou se pohybovat prostě rychleji, tak to jde docela dost rychle dolů. A proto si říkám, že na takové obecné prozkoumání tady toho prostoru by se asi nejlépe hodil Pteranodon, protože ten má úplně jinou spotřebu a mnohem snadněji se uspokojí. Takže co kdyby jsme našli a ochočili Pteranodona? Našel jsem takové místo, kde nad tou vzdušnou cestou, vzdušným chodníkem poletuje velké množství pteranodonů. Teď někteří z nich tady klesli dolů, někteří z nich tady poletují a já myslím, že by to bylo dobré místo na to, kde ochočovat. Je to vysoko, nic se tady nevyskytuje, neobjevují se tady zpravidla tedy žádní enforceři, kteří jsou tady dole. Stále přemýšlím, jaký by byl český překlad. Napadá mě neustále donucovač, ale nejsem si tím úplně jistý. Třeba by se našlo něco výstižnějšího, pokud vás něco napadlo, tak mi můžete klidně napsat. Každopádně, možná si tady chvilku budu pohybovat a čekat na to, jestli některý z těch pteranodonů, ale samozřejmě slušné úrovně, tady neklesne, abych mohl ho chytit a omráčit a začít tedy ochočovat. A možná vlastně bych mohl vyzkoušet to, o čem jsem mluvil, že bych pomocí svého skauta, to je málo, že bych pomocí svého skauta nějakého pteranodona, který by stál za ochočení a na kterého bych měl dostatek tedy sil 20, to je málo. Že bych ho označil, abych ho viděl, kde je. Aha, 112, no. To nevím, jestli bych dokázal ochočit a tady jeden se pohybuje přímo. 16, to je nízké, to nic. A co tohle? To je ta 20. Tady je můj označený. Prostě, že bych tady udělal takovou značkovací party. 25. A tím si usnadnil hlídání. 8. To nic. A co tady? No. Musím říct, že to nejsou zrovna ty úrovně, které by stály za ochočení, protože s takovou 12 té parády ani při průzkumu moc neudělám. A příležitost. Tak, rychle. A je dole. Povedlo se. Výborně. A já mám málo masa. Tak to není dobrá zpráva. Budu muset někde něco nalovit a já jsem zrovna široko daleko bez zdrojů. Ale je tady omráčený Tak rychle. Kde bych mohl něco najít? Zkusím vyrazit tím směrem. Jajajajajaj. Tak tady jsou pavouci, musím říct. Oh! Ajajaj. Nestíhám. Dělám to špatně. Tak doufám, že neomdlím, ale mám 16 kusů masa. Dobře, dobře. Tak to bylo trochu napínavější, než jsem si myslel. A jsem dole. Ajajaj. No, mám žízeň. Pomalinku a polehounku mi klesá zdraví. Naštěstí už jsem ho měl navýšené na 250 a během toho, jak jsem se zalekl, tak jsem neustále klikal vedle, posunula se mi ruka a otevíral jsem jiný rychlý inventář. Tak co? 37, 36... Jde to dolů, torpidity. Tak. Já doufám, že to bez úhony tedy přežiju. No. A je to tady. A napít. A běžím dál. A někde tady za tímto ohybem by měl být ten Pteranodon a jak je na tom. Tak. Dám mu další maso. Je to v pořádku. A v tuhle chvíli zatím do něj dám 20 narkotik a jak to pomalinku klesá, tak něco už přikrmím. Dobře, bylo to trošku napínavější, než jsem si představoval, ale stále jsem z toho vyváznul docela lacino. Příště z dálky lépe mířit a hlavně nenechat se příliš mnoho kousnout pavouky, protože sice je zabijete, ale oni vás nakonec svým toxinem uspí. A pokud jich je víc, tak by to byl můj konec. Jak vidíte, tak máme 95,7% ochočování a efektivita je na 81,4%. Znamená to taky, že byť mám trojnásobnou rychlost ochočování, tak už tady čekám skoro hodinu. Čas od času musel jsem samozřejmě odběhnout, se napít, doplnit si jídlo pomocí bobulí, ale vždycky jsem se vrátil tak včas, abych mohl přidat nějaký omračující prostředek jako pro jistotu teď, aby náhodou úplně v samém závěru toho ochočování nenastal nějaký problém. A vzhledem k tomu, že je to samička úroveň 95, tak to vypadá, že skončíme s 38 úrovněmi navíc. Takže by to bylo nějakých 133, jestli se nepletu. A doufám, že tedy už to každou chvíli bude. Mělo by to být 50, snad doufám, 50. A je to tady, ano, je to tady, ochočil jsem svého prvního letce na Extinction, je to samička a jaké jí dá jméno? No, musím říct, že samou radostí jsem si žádné nepřipravil, tak budu chvilku přemýšlet. Hlavně teď jí tedy vypnu following, přepnu na neutrál, aby jsme si ji mohli pořádně prohlédnout. Tak, co se týče vzhledu, tak má tady takový modrofialový čelní plát, včetně zobáku. Stejně tak je to na té hraně křídla a ano, i na těch pařátech, které tady vidíme. A jinak je to taková klasická barva, kterou pteranodoni mívají. Ano, nic zajímavého tady jinak nevidím. A co vlastnosti? To je asi to, co mě zajímá nejvíc. Tak zdraví má velice, velice slušných 1209. Na pteranodona opravdu dobré. Stamina 300, no mohlo by být lepší, kyslík 480 nezajímavé, 3363 je jídlo a váha, velice důležitá hodnota 177, tady budu muset určitě přidat. Mail damage 261,6 do začátku, myslím, že docela dobré. Rychlost pohybu je fixní 135% a torpidity 1070. Tak, vzhledem k tomu, že nemám sedlo a nemůžu tedy nasednout rovnou na pteranodona a někam vyrazit, tak se budu muset nejspíš vrátit zpátky na základnu i s touto samičkou. Doufám, že to proběhne bez jakýchkoliv problémů. A tam budu řešit, jakým způsobem získáme všechny ty kůže, které jsou potřeba na pteranodonní sedlo. Mám takový pocit, že je to víc než 100, z hlavy si přesnou hodnotu nevybavuju, ale je to mnohem víc, než nějakým jednoduchým způsobem můžu získat. A vzhledem k tomu, že při jakékoliv příležitosti, když jsem přistižen při zabíjení, tak mi hrozí, že budu napaden enforcery, případně dalšími, i když vlastně Defense Unit ne, myslím, že Defense Unit na člověka neútočí, takže enforcery, tak s tím budu muset něco vymyslet, jak na to. Ale to si necháme až na příští epizodu. Jediné, co tedy ještě udělám, je to, že si svůj nový přírůstek pojmenuji a pojmenuji ji Thuvia. Já jsem se rozhodl, že na mapě Extinction budu používat jména literárních, filmových a komiksových postav a tohle je zrovna postava z románu Barouse o Marsu obývaném rudými Marťany a já si myslím, že ta Thuvie se pro tohoto pteranodona bude docela hodit. A to je tedy pro tuto epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět, napište do diskuze, dejte mi like, případně přihlašte se k odběru tohoto kanálu. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!